Ty bo, teďka mám X tady, ale musí být nápadný, aby mě nechytil a nezavřel do vězení. Tady jsou nějaký, ok, tam jsou ještě nějaký vzadu. What? Diamond block? Ok, se to je nějaká pas, takže já to vytěžím, takhle, tak, what, really? Tome, jo? Pane Bože, co tady chcete? Tě, hele. No, je mi líto, hele, načapali jsme tě a teď pojdeš s náma do vězení. Za co? Já nic nedělám. Bohužel používáš X-ray, tak pojď s náma. Pane Bože. Tak pojď, Trospy, jdeme do toho vězení, hele. Pane Bože, ale proč jsi tak malej? No, já jsem měl pomalej růst, Trospy, ale no, okay, to je jedno. Já si nebudu smát. Tak lidi, chytili jsme Trospyho a za každý like to bude o hodinu déle. No určitě, přesně tak.